Podbořanech si již poněkolikáté připomněli jednu biblickou osobu ze 4. století. Tím byl svatý Martin. Dneska chystáme lampionový průvod na svatého Martina. Projde se městem, přijede svatý Martin, řekne nám svůj příběh a budeme se moc těšit na velhojnou účast z ostatních. Tak ahoj, prosím tě, kdo myslíš, že dneska přijede? Svatý Martin. Tak a co to znamená svatý Martin vůbec? Že asi bude sněžit, myslím. A bude sněžit? Nejspíš ne. Ten, kdo tento den z řad starších obyvatel dorazil do místního centra podbořanské kultury, měl možnost ochutnat i několik svatomartinských vín, anebo výborný svařák. Tak jaký je? Dobrý. Letošní ročník, dobrý? No, vynikající. To určitě nějaká tradice, nebo jak to probíhá v Podbořanech? Je to třetím rokem, pořádá to Centrum Chůvička, který je tady už od roku 2012 a pořádáme 6 akcí v roce. Co myslíte, bude dneska ten sníh nebo nebude, když tady přijdete, Martin? Byli bychom rádi, budeme věřit, ale uvidíme, necháme se překvapit. Čekání na příjezd svatého Martina s jeho družkou zkrátili dětem organizátoři možností zhlédnout několik domácích zvířat, a to ovečky a dva kozlíky. Říká se také, že svatý Martin přijíždí na bílém koni. Pro naše předky byl jeho svátek důležitým dnem, který byl náležitě oslavován. Jméno tohoto patrona nese nejen velké množství mužů, ale i stovky kostelů a klášterů, ale i míst po celém světě. Martine! Jednou, dvě, dva, tři. Pozdravení, ctitelé dávných tradic tady v Podbořanech. Martin se poté rád rozdělil i o svůj poklad, a to s místními obyvateli, kteří to přijali s velkým povděkem. Poté si již vydal průvod v čele s Martinem na jeho koni městem Podbořany, aby si všichni připomněli tento tradiční svátek.